dám kontrolní. Máte to buď úplně hodně dole, nebo hodně nahoře. To bude hrozně rychle, že nebude muset ani dávat hlavu dolů. Takže to tam nebudu muset znova hledat. To je a musí dolů. A za ty terče dole, co se robí? Jo tak, ale si to trošku prověřovat. And you say it the same. So it doesn't work. It must work. Now it must is that work. it must work. It means it is in this club. It is this training. It is training.